Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Shrimad Bhakti-vedanta Swamini Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyamadi Prashantadesha Tarine Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauravakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna. So we will continue with our subject matter of strength and weakness in devotional service. Let us see a term that comes in different verses, both in Bhagavad Gita and in Srimad Bhagavatam. Takže pojďme teďka se podívat jak do Bhagavad Gita, tak do Srimad Bhagavatamu. And that is Drida Vrata. Jak je popsáno slovo Drida Vrata. And also Griha Vrata. They sound the same, but they're very different. Griha Vrata a Dridha Vrata. Yes. Well, let's see first of all Griha Vrata. That is mentioned by Prahlad Maharaj in the 5th chapter. Takže nejdříve to Griha Vrata, to popisuje v 5. zpěvu Prahlad Maharaj. There, in the beginning of the chapter, Hiranyakashipu asked his son, what was the best thing you have learned in school? Že na začátku té kapitoly se Hiranyakashipu zeptal Prahláda, synku, co ses naučil nejlepšího ve škole? And there he told Hiranyakashipu that actually the best thing is you leave your situation and go to the forest, you go to Vrindavan and surrender to Krishna. A on mu odpověděl, že nejlepší je odejít z této situace do lesa, do Vrindavanu. So, first time this answer, Hiranyakashipu just laughed. A odevzdat se Krishnovi. Takže nejdříve Hiranyakashipu se zasmál tomu. He didn't take that very seriously. A nebral to příliš vážně. Then, after some time, he asked again, and then Prahlad Maharaj answered with Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam. A tak se zeptal za nějakou dobu podruhé a Prahlad mu odpověděl, že nejlepší je Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam. So then he became angry. A Hiranyakashipu se rozhníval. So he called the teachers and they said, we are innocent. We have nothing to do with this. We don't know where he got these ideas. Tak si zavolal učitele, Prahládovi učitele a oni řekli, ne, my za to nemůžeme, jsme v tom nevinně, nevíme, kdo ho to naučil. So then Hiranyakashipu, he asked him, where did you get this false education? A tak se Hiranyakashipu zeptal přímo Prahláda, kde jsi sebral tady tohle falešné vzdělání. And then when Srila Prabhupada quotes the verse we will not now see, he says, this verse, Prahlad Maharaj, he wants to pacify his father. A Srila Prabhupada teďkom cituje verš, ve kterém Prahlád se snaží uklidnit Hiranyakashipu. Practically telling him, don't worry, you will never become Krishna conscious. A jinými slovy mu říká, ty neměj obavy, ty se stejně nikdy nestaneš vědomý si Krishna. Matiyana Krishna Parataksatova Mito Vibhatyeta Griha Vratanam. That is the good reason why you don't have to worry. Že to byl jeden z těch dobrých důvodů, proč by se Hiranyakashipu neměl dělat s tím starosti. He says, Matiyana Krishna, you will not become Krishna conscious not by your own effort, nor by combined efforts of others who may teach you or help you. Říká mu, Prahlád mu říká, ty neměj obavy, ty se nestaneš Krishny si vědom vlastní snahou ani díky kombinované snaze ostatních. Because you have taken a vow. Protože ty se rozhodnul. You are very determined. Jsi velice odhodlaný. Griha Vratanam. You have taken a vow to become happy and happy in the material world. Ty jsi prostě rozhodl, že chceš být šťastný v tomto hmotném světě. Now he also told him what will be the result of that. A Prahlád mu také řekl, jaký bude výsledek toho. Aranta Govi Vishavata Misram. You are
going towards a dark destination. Říká mu, ty teďkom kráčíš do temných končin. And punashcharvita charvananam, you repeatedly again and again try to become happy by material sense gratification, and it will never work. A znova se budeš snažit být šťastný tady tímto uspokojováním smyslu, ale to nikdy nebude fungovat. Now we can, well, if you have you don't have you have to just go sentence by sentence. We can hear the purport, part of the purport. As Srila Prabhupada says, therefore it is clearly stated here that those who are griha vrata, those whose only aim is to live comfortably with this body in the material world, they cannot understand Krishna. It's 7.5.30. A ve významu tady Srila Prabhupada k tomu uvádí, že v tomto verši Matyvla Kršné se vztahuje na oddanou službu Kršnovi. No purport. Therefore, it is clearly stated that those who are griha vrata, whose only aim is to live comfortably with the body in the material world, cannot understand Krishna. Že ti, kteří se rozhodli žít šťastně tady v tomto hmotném světě, tak nikdy nepochopí Kršnu. So the two expressions, griha vrata and charvita charvananam, indicate that a materialistic person tries to enjoy sense gratification in different bodily forms, life after life, but is still unsatisfied. Že tyto osoby se budou pokoušet uspokojovat své smysly v různých životních podobách, ale nikdy nebudou spokojeni. In the name of personalism, this ism or that ism, such persons always remain attached to the materialistic way of life. A ve jménu různých ismů se tyto osoby budou neustále připoutány k materialistickému způsobu života. And then Srila Prabhupada quotes, and we had this verse the other day, Bhagavad Gita 2.44, Bhogaishvaya prasaktanam tayi parita chetasam, that in the minds of those who are too attached to this kind of sense gratification and material opulence, and who are bewildered by such things, then the determination for devotional service will not take place. Naša Prabhupada potom cituje ten verš Bhagavad Gita 2.44, ti, kteří jsou příliš připoutáni k materiálnímu smyslovému požitku a k materiálnímu bohatství a jsou těmito věcmi okouzleni, tak nikdy nerozvinou tu pevnou odhodlanost odevzdat se Kršnovi. And in a lecture he said that the non-devotees are called griha vrata, whereas the devotee is called dhrida vrata. A potom v přednášce Prabhupada říká, že neoddaným se říká griha vrata a oddaní jsou dridha vrata. So the whole Vedic plan is that the misguided conditioned souls who have come to lord it over material nature should be trained to become dhrida vrata. Takže celý plán je, aby tyto podmíněné duše, které přišly do hmotného světa, se stát právě těmi griha vraty, tak mají být vytrénováni, aby se stali dridha vraty. Yes, this means that they should take a vow to satisfy their senses or enjoy material life only by satisfying the senses of the Supreme Lord. To znamená, že mají být vytrénováni v tom pojetí, že mají uspokojit Kršnovy smysly a potom budou šťastní. So, well, this is some good news. We can enjoy the senses, but to je dobrá zpráva, že i my si můžeme užívat smyslu, ale it should be done by satisfying the senses of Krishna. Mělo by to být uděláno tak, že uspokojíme i Kršnovy smysly. Actually, sometimes there's a misconception that to enjoy is something wrong. Někdy je takové špatné pochopení, že užívat si je něco špatného. Actually, it's natural. It's nothing wrong with it. Ale ve skutečnosti je to přirozené a není nic na tom špatného. Yeah, Anandamaya Vyasa, that's our nature. Because Krishna is like that, so therefore, being part and parcels, we also like that. Je to přirozenost naše. Krishna je takový a my jsme jeho částečky, takže my to máme taky ve své povaze. Naturally, every living entity is looking for some enjoyment, for pleasure.
Ve skutečnosti každá živá bytost jenom vyhledává nějakou radost. So the only difference is how you get it. Jediný rozdíl je v tom, jak ji získat. If it's done separately, then we become entangled in a unwanted kind of existence with the material body. Znamená, když se tu radost snažíme získat odděleně od Krišny, tak se zapletáme tady v této materiální existenci, v těch materiálních tělech. And if it's done in connection with Krishna, then it's not only there's nothing wrong with it, but actually, as it is explained, there's a mystery in that relationship. Ale pokud se to dělá tím správným způsobem, tím, že se snažíme uspokojit Krišnovy smysly, tak potom je tam ta správná radost, to potěšení a navíc je to takové tajemství, které se týká toho důvěrného vztahu mezi jednou bytostí a pánem. And that is, the more one gives pleasure to Krishna, the more one will experience also one's own pleasure. A to tajemství je, že čím více ta živá bytost se snaží uspokojit nejvyššího pána, tak tím úměrně tomu bude taky šťastná. Not only that, in Adi Lila Chaitanya Charitamrita it is explained that, for example, Srimati Radharani, the gopis, they experience the pleasure 1,000,000 times more than Krishna does. A nejenom to, dokonce v Adi Lila Chaitanya Charitamrity je popsáno, že gopi a Srimati Radharani zažívají radost mnohonásobně větší než dokonce i Krishna. And the second mystery is that when they serve Krishna and give him pleasure, there's no conception that by doing this I will get something in return. So a very clever arrangement. I serve the Lord and then in return I will experience even more pleasure than him. Oh, that's a good deal. A druhé to tajemství je, že oni to nedělají právě s tou vypočítavou mentalitou, že dobře, tak to je perfektní obchod. Když já budu sloužit Krišnovi, tak z toho získám mnohonásobně více. Takže oni nemají takovou myšlenku přitom. So it's a mysterious thing that the devotee actually has no interest in his own pleasure at all. Ve skutečnosti tím největším tajemstvím je, že oddaný se vůbec nezajímá o své vlastní štěstí. But Krishna makes sure that the devotee will experience pleasure. Ale Krishna, on zařídí, že ten oddaný bude šťastný. And not only that it's even more than his own pleasure. A nejenom to, on dostane mnohem více než jenom tu radost. So that is not easy to understand how this is possible. Takže to není snadné tomu porozumět. Anyway, so Prabhupada says this, and it sounds strange. One should take a vow to satisfy our senses, to enjoy material life by satisfying Krishna senses. Takže Šrila Prabhupada to tady zmiňuje, že není snadné pochopit, že se živá bytost má rozhodnout uspokojovat vlastní smysly tím, že bude uspokojovat Krishnovy smysly. Another way to look at this is that in the beginning one may have still the desire for personal enjoyment, but still one connects with Krishna by intelligence. Ale na začátku dokonce ta živá bytost může toužit uspokojovat pouze sebe, ale ona vlastně se spojuje s Krishnou díky inteligenci. And then by executing this type of activity in connection with Krishna, then the desire for one's personal enjoyment will actually disappear. A když se takto snaží spojit s Krishnou skrze tu inteligenci, tak ta sobecká touha po vlastním uspokojení postupně zmizí. That's like the beginning of the karma yoga path. One wants the fruit, but one by intelligence will offer at least part in the beginning of that fruit to Krishna. Tak jako na začátku té karma jogy, živá bytost touží po těch plodech práce, ale ona díky inteligenci chápe, že alespoň část těch plodů by měla odevzdat Krishnovi a když to začne dělat, tak postupně tato hlasí. And then when this process is perfect, which means everything is offered to the Lord, it's not anymore karma yoga, it's pure Bhakti-yoga. A když nakonec ona začne všechno odevzdávat Krishnovi,
tak už to není karma yoga, ale je to čistá bhakti yoga. Now in the Chaitanya Charitamrita we have another example of Dhrida Vrata, and that is King Prataparudra. A v Chaitanya Charitamritě máme další příklad Dridha Vraty a to je Maharaj Prataparudra. He wanted to have an audience with Sri Chaitanya Mahaprabhu. On chtěl získat darshan Chaitanya Mahaprabhu. But the Lord, giving the example of a perfect sannyasi, he refused. Ale nejvyšší pán Chaitanya Mahaprabhu, jelikož hrál roli sannyasiho, tak on to odmítnul. He said that for a sannyasi to have a connection with the king, a man of is always all for money and enjoyment and opulence, this is like poison. A vysvětlil Chaitanya Mahaprabhu, že se nemůže setkat s osobou králem, protože to je osoba, která usiluje jenom o bohatství, peníze a požitek. But Maharaj Prataparudra was very much determined. A že to je jako jed. A Maharaj Prataparudra však byl velice odhodlaný. And even the devotees like Sarvabhauma Bhattacharya and Nityananda, on his behalf, they went to the Lord and tried to convince the Lord to see the king. Ale odaní, jako Sarvabhauma Bhattacharya a ostatní, tak oni naléhali a přišli za Chaitanya Mahaprabhuem a žádali ho, aby se s ním přesto setkal. And to the extent, to the extreme that Maharaj Parudra said, if I will not be able to see him, then I may just give up my kingdom. What's the use of it? Takže Maharaj Prataparudra byl tak odhodlaný se setkat s Chaitanya Mahaprabhuem, že prohlásil, tak dobře, já si toho království vzdám, jaký je prostě užitek z toho. And it is explained when he began in the Ratha Yatra, when he started to sweep in front of the cart of Lord Jagannath, then Lord Chaitanya became very pleased. A poté, když byl festival Ratha Yatra, tak Maharaj Prataparudra začal zametat před vozem pána Jagannatha a Chaitanya Mahaprabhu to velice potěšilo. Because to sweep the street, street sweeper, that's the lowest, one of the lowest jobs you can have in society. Protože být zametačem ulic, to je ve společnosti ta nejnižší práce, kterou člověk může vykonávat. So the king personally took that service. A král teď osobně se této služby ujal. So in that connection, Srila Prabhupada says here, no material impediments can actually check the advancement of devotional service. A v této souvislosti Srila Prabhupada říká, že není žádná materiální překážka, která by mohla zabránit v dané službě. Doesn't matter if this service is executed by a common man or a king. A bez ohledu, jestli tu službu vykonává král nebo obyčejný člověk. In any case, devotional service rendered to the Lord is always complete. V každém ohledu oddaná služba nejvyššímu pánu je vždycky úplná. Despite the devotee's material position, which is not important. Bez ohledu na to materiální postavení oddaného, které není důležité. Devotional service is so exalted that it can be executed by anyone in any position. Oddaná služba je tak vznešená, že ji může provádět kdokoliv v jakémkoliv postavení. One must simply be Dhrida-vrata, firmly determined. Je potřeba však, aby oddaný byl Dridha Vrata, plně odhodlán. So that's also good news. there's no previous material qualification required. Je taky dobrá zpráva, že není potřeba pro oddanou službu žádná předchozí materiální kvalifikace. And as we said already, the opposite is if there's no determination, then everything becomes very difficult. A jak už jsme říkali předtím, že když není tato pevná odhodlanost, tak všechno se stává velice těžkým. The opposite of that is weakness. Opakem této odhodlanosti je slabost. And even for any material endeavor, if there's no determination, there will be no success. A platí to i v jakémkoliv materiálním snažení, že pokud člověk není odhodlaný, tak nebude úspěch. And that you can also see practically, even materialistic persons who have no whatsoever, no idea and no inclination to Krishna consciousness, if they're weak, they cannot advance even in material life. A můžeme to prakticky vidět, že i materialisté, kteří nemají páru vůbec o vědomí Krišny, tak pokud jsou při tom materiálním snažení slabí,
tak nemůžou ničeho dosáhnout. And on the other hand, persons with Griya Vrata, like Hiranyakashipu, they become very successful. A na druhou stranu osoby jako Hiranyakashipu, který byl Griha Vrata, tak jsou velice úspěšní. So the energy behind it is the same. Whether you are Griya Vrata or Dridha Vrata, it's Vrata, you are determined. Takže ať už seš Griha Vrata nebo Dridha Vrata, tak ta energie, která vlastně pohání tady tohle, tak je stejná. And sometimes we see that materialists can be much more determined than many devotees. A někdy můžeme vidět, že materialisté jsou někdy daleko odhodlanější než oddaní. And they apparently become very successful. A zdánlivě to vypadá, že jsou velice úspěšní. But as we understand, and their knowledge comes in, whatever they achieve, it's temporary. It will come and go. Ale když se nad tím zamyslíme, tak vidíme, že ty jejich výsledky jsou velice dočasné. And generally it will just last for that lifetime as a human being. Většinou trvají pouze tento jeden život v lidském těle. Then their determination to become successful in material life will just lead them to the tamisram, to the dark region of existence. A tato jejich odhodlanost být úspěšný v materiálním životě, tak je přivede pouze do těch temných částí tamišram. So what's the use of that? We shouldn't, well, no, of course not become envious by seeing somebody being materially very successful. Takže proto není důvod závidět někomu, kdo je materiálně úspěšný. Because subtly it's not impossible to think like that. You see somebody with a lot of money or very famous or whatever, all these qualities, and one may feel some envy. Ale subtilně tam nějaká závist může být, právě když vidíme, že je někdo bohatý, úspěšný, má peníze. But obviously we understand Prahlad Maharaj definitely was not envious of his father. Je jisté, že Prahlad Maharaj svému tatínkovi nezáviděl. In fact, when Nrsingadev offered him a benediction at the end of the whole thing, when Hiranyakashipu was dead, then Prahlad Maharaj he declined and he gave a reason. A na konci, když Hiranyakashipu byl zabit, tak Nrsingadev nabídl Prahládovi požehnání, ale Prahlad to odmítnul a měl k tomu důvod. He said, "Thank you very much, my lord, for the offer, but please don't tempt me, because I don't think this is a very good idea." On říká, drahý pane, děkuji ti, že mi nabízíš teďkom požehnání, ale prosím, nepokoušej mě takto, protože ono to jen vypadá, že to je dobrý nápad. Why? Because I've seen my father. He got everything, and then what happened? Proč? Protože já jsem teďka viděl svého tátu, který dosáhl všeho, ale co se mu teda nakonec stalo? What more can you get? You conquer the whole universe. You are the supreme ruler practically. Everybody was afraid, and that's what Prahlad said. Just by moving his eyebrows, all the demigods were like offering obeisances immediately. Kdo může být úspěšnější? Prostě Hiranyakashipu dobil celý vesmír a jenom pohybem jeho obočí, tak se všichni třásli strachy, dokonce i bolbozy. So, from a materialistic point of view, practically nobody could be more successful than him. Takže z materialistického pohledu nikdo nemůže být úspěšnější než Hiranyakashipu. But then you finished him in a second. Ale ty jsi s tím skoncoval během chvíle. So, and if it's not the Lord himself who does it, then definitely material nature will take care. A i když to někdy není nejvyšší pán, který takto skoncuje s někým, tak se o to postará materiální příroda. Yes, and Srila Prabhupada also mentions that sometimes in his class, saying that yes, for Hiranyakashipu the Lord appeared personally, but for these other small nowadays Hiranyakashipus, he doesn't have to come. Srila Prabhupada to zmiňuje v přednášce, že pro Hiranyakashipu jakožto největšího démona, tak osobně se zjevil Nrsingadev, aby ho zabil, ale k těmto dnešním takzvaným malým démonům tak není potřeba, aby se zjevoval, protože materiální příroda je zlikviduje. Material nature has so many ways to just get rid of all, a demon like that. Materiální příroda má tolik různých způsobů, jak se může vypořádat s těmito osobami.
Just a little slap. Jenom stačí, když jim dá malou In the form of disease. malý pohlavek v podobě nějaké nemoci. Yeah, you may be the richest person in the world. When you become diseased, then you are ready to pay the best doctors millions of dollars. But if material nature doesn't allow, they can't do anything. Můžeš být nejbohatším člověkem na světě, ale pokud onemocníš, tak potom jsi ochoten zaplatit miliony za to, aby tě nějaký doktor uzdravil, ale nikdo ti nedokáže pomoct. So therefore Prahlad Maharaj, he was not interested in any of these material facilities. Proto Prahlad Maharaj se nezajímal o tyto jakékoliv materiální výhody. So that's the other determination, the Dridha Vrata. Takže to je ta další odhodlanost, Dridha Vrata. Well, this is Bhagavad Gita 7:30, Srila Prabhupada speaks about this also. A v Bhagavad Gita 7:30 o tom Srila Prabhupada také hovoří. And he says a devotee who directly engages himself in activities of Krishna consciousness A popisuje, že oddaný, který se zaměstná přímo v činnostech ve vědomí Kršny, and thereby factually attains his constitutional position as an eternal servitor of Lord Krishna, a dosáhne své skutečné konstitučního postavení jako věčný služebník Kršny, he experiences pleasure in hearing and glorifying the Supreme Lord in pure devotional service. tak nachází velkou radost v tom naslouchání a opěvování o nejvyšším Pánu a v vykonávání oddané služby. And he is convinced that if he does that, then all his objectives will be fulfilled. A je pevně přesvědčen, že pokud bude dělat tuto oddanou službu, tak všeho dosáhne. This determined faith is called Dridha Vrata. Takže tady této pevné víře se říká Dridha Vrata. And it is the beginning of Bhakti-yoga, A to je začátek Bhakti-yogy. Transcendental Loving Service. To je transcendentální láskyplné služby. And that is the verdict of all scriptures. A to je závěr všech písem. And Srila Prabhupada says that the 7th chapter of Bhagavad Gita is the substance of that conviction. A Srila Prabhupada vysvětluje, že 7. kapitola Bhagavad Gity je vlastně esencí tady tohoto přesvědčení. Which we can conclude from, if we want to know more how to become determined Dridha Vrata, we should study the 7th chapter. Z čeho můžeme vyvodit, že pokud chceme vědět více o tom, jak se stát Dridha Vratou, tak máme studovat 7. kapitolu Bhagavad Gity. Now this word also appears in the 9th chapter. A toto slovo se objevuje taky v 9. kapitole. Satatam kirtayanto mam yatantascha Dridha Vrataha. Always chanting my glories and endeavoring with great determination. Tam je popsáno, že oddaní mě neustále oslavují a slouží mi s velkou odhodlaností. Krishna speaks about Mahatmas, the great souls, that's what they do. Krishna takto popisuje činnosti velkých duší Mahatmy. And Kapila Deva, when he speaks about the qualities of a sadhu, A Kapiladev, když hovoří o vlastnostech sadhua, that beginning with his Titikshava Karunika, famous verse, that sadhu is tolerant and merciful. začíná to těmi vlastnostmi Titikshava Karunika, že sadhu je velice snášenlivý a milostivý. Then in the next verse he gives the qualifications, what are the qualities of such a person. A v dalším verši vyjmenovává, jaké jsou vlastnosti takového sadhu. Mayayamyena bhavena bhaktim kurvanti ye dridam. And such a sadhu, he engages in very determined devotional service without deviation. Že takový sadhu se zaměstnává v oddané službě bez jakéhokoliv odchýlení. And in that verse it also says, for the sake of the Lord he renounces all other connections. A stejný verš vysvětluje, že on je připraven pro nejvyššího Pána se vzdát všeho. So, such as family relations and friendly acquaintances within the world. Jako třeba rodinných vztahů anebo různých přátelství v tomto hmotném světě. Now that is necessary if these connections are a obstacle in devotional service. Takže to je potřeba se vzdát, pokud
tyto vztahy jsou překážkou na cestě oddané služby. If the family is Krishna conscious and the friends are Krishna conscious, don't have renounce. Pokud je rodina si vědomá Krišny a přátelé také, tak není potřeba se jich vzdávat. Which is also good news for most of us. Což je taky pro většinu z nás dobrá zpráva. But we shouldn't forget, if really these things become an obstacle, then one has to think about making some arrangement. Ale pokud jsou tyto vztahy nějakou překážkou v oddané službě, tak by se oddaný nad tím měl zamyslet a udělat nějaký aranžment. Well, this of course opens up a whole Pandora's box. Což ve skutečnosti otevírá takovou Pandořinu skřínku dalších témat. For example, and I think, I don't know here in your country, but I know several cases that somebody who may be already married, for example, they want to become Krishna conscious and the spouse has no interest. Například nevím, jak ve vaší zemi, ale já mám zkušenosti ze zahraničí, že tam například byly páry, kteří už přišli do vědomí Krišny jako rodina a teď jeden z těch partnerů, ale ho vědomí Krišny nezajímal. And then they come to you to ask what to do. Tak se vám přišli zeptat, co s tím mají dělat teď. And you are wondering, what shall I say? Tak jsem přemýšlel, jak jim teda odpovím, co jim řeknu. You have cases? Yeah, it's inevitable, it happens. Je to nevyhnutelné, takové věci se prostě dějí. And this is very, very difficult. A je to velice, velice obtížné. Because, especially when there are small children, zvláště když ti manželé mají malé děti, and you are the mother who wants to become Krishna conscious, a ty jsi matkou, která chce být oddanou, and your husband has no interest at all, a tvého manžela to vůbec nezajímá. and if you're lucky, he will tolerate your interest. Když máš štěstí, tak ten manžel bude tolerovat ten tvůj zájem. And I always think, well, in the beginning. A já vždycky o tom přemýšlím, že možná jenom na začátku. Then generally over time, if that person sees it's not getting better, it's getting worse. Že když ta druhá osoba vidí, že ten, kdo se snaží ve vědomí Krišny, tak že vlastně toho nezanechává, že se to jenom zhoršuje. When the weekend comes, she doesn't want to go with us to the beach, she wants to go to the temple. Že místo toho, když přijde víkend, aby šel s námi na pláž, tak chce jít do chrámu. And you can imagine all kinds of situations. Tak můžete si představit, že takových situací je mnoho. What to say, what to do. Tak co na to říct, co dělat? So generally, of course, one cannot say just go away. This is irresponsible. So you have to tolerate and try to maintain your Krishna consciousness the best you can. Že většinou se nedá říct na to, odejdi od něho, ale spíše, aby zůstala ta osoba v tom vztahu a tolerovala to a snažila se co nejlépe snažit ve vědomí Krišny. But then when the children are grown up and have their own life, then this is different. Poté, ale když děti jsou už odrostlé a mají svůj vlastní život, tak ta situace, to je něco jiného. My opinion. No? What is more important? Then one really has to understand what is the most important thing in life. Co je teda důležitější? Člověk musí se zamyslet nad tím, co je nejdůležitější v životě. There's nothing more important than becoming Krishna conscious. There's no doubt about it. Není pochyb o tom, že není nic důležitějšího, než stát se vědomí Krišny. So this verse from Kapila Deva is actually very clear. Takže ten verš od Kapila Devy je velice jasný. For the sake of the Lord, and actually for one's own sake, one can also say, such a devotee, he will renounce these types of connections which are an obstacle. Že pro nejvyššího Pána, a taky vlastně je to kvůli nám, by mohl k tomu dodat, že oddaný je připraven vzdát se vztahu, které jsou překážkou v oddané službě. Yeah, it may include friends also, friends that have been there for many, many, many years. A to může zahrnovat taky spoustu přátel, které máme během těch let.
I remember when I joined the temple, Já si pamatuju, když jsem se připojil do chrámu. The very beginning, my friends came to see what is this? What has he gotten into? Na začátku tí moji kamarádi přišli a chtěli vidět, kam jsem se vlastně připojil. And all of them did not like what they saw. A všem se vlastně nelíbilo to, kde teď se nacházím. And I still remember, I mean, it's like almost 50 years ago, the expression on the face of one of them, like sneering, like, you've become crazy, you know, this is ridiculous. A já dokonce i po těch 50 letech si stále velice jasně pamatuji na výraz ve tváři toho jednoho kámoše, který mi prostě řekl, ty jsi zbláznil. Yeah. It's true. And if you're young like we were, your parents may also come to see where is he? What is he doing? A když jste mladí, tak jako jsme my byli mladí, tak dokonce i rodiče se někdy přijdou podívat na to, kde teďkom žijete. My teacher of religion came also. Přišel dokonce můj učitel náboženství. So, and you may have, depending, yes, very intimate and strong connections with all these persons. A můžete mít s těmito osobami velice důvěrné vztahy. And there you are now, taking a different direction in your life. A kde jste teď? Vy prostě jdete jiným směrem v životě než oni. And they don't approve. A oni s tím nesouhlasí. It's like tea or me. You know the story, Srila Prabhupada. He actually said, tea or me, you choose. Tak jako známe ze života Srila Prabhupády, on řekl té manželce, buď ten čaj nebo já. Yes, with his wife at the time. And he says that she didn't take it seriously. She thought he was joking. A Srila Prabhupád říkal, ona to nebrala vážně, ona si myslela, že se dělám legraci. And he was not joking. Ale Srila Prabhupád si legraci nedělal. She said tea. A ona si vybrala čaj. And the next day, Prabhupada was gone. A na druhý den Prabhupád byl pryč. And never returned. A už se nikdy nevrátil. That's, I mean, a strong decision, huh? Dridha vrata. Takže to je velice silné rozhodnutí, dridha vrata. Now his children were grown up, so there was no problem. Huh? Ty děti už byly odrostlé, takže nebyl problém. But they were resentful that their father had just left the family like this. Ale oni vlastně to trošku kritizovali, že otec takto opustil rodinu. So now you've got some things to think about. Takže to je pár bodů zamyšlení. Well, let's see another few quotes here. Srila Prabhupada says in Bhagavad Gita also, the practice of yoga, especially Bhakti-yoga and Krishna consciousness, may appear to be very difficult. Srila Prabhupada dále cituje z Bhagavad Gity, že praktikovat jogu a zvláště Bhakti-yogu může být někdy velice obtížné. But if anyone follows the principles with great determination, ale když někdo následuje tyto zásady s velkou odhodlaností, the Lord will surely help. tak je jisté, že Pán takovému oddanému zcela jistě pomůže. For God helps those who help themselves. Bůh pomáhá těm, kdo si pomáhají sami. Now, sometimes, well, yes, we may question how do we become determined? A teď se můžeme zeptat, jak takovou odhodlanost rozvinout. And in that connection, Srila Prabhupada practically always quotes another verse from Bhagavad Gita. A v této souvislosti Srila Prabhupada velice často cituje ještě jiný verš Bhagavad Gita. And there Krishna directly says, who can engage in a service with determination? Who is that person? Kde Krishna velice jasně popisuje, kdo se může s pevnou odhodlaností zaměstnat oddanou službou. Any idea what verse we are talking O about? kterém verši hovoříme? Yes, you know the Sanskrit? Exactly. Yesham tvantagata papam jananam punya karmanam
moha vinirmukta bhajanti mam dridhavrataha, which means those who have acted piously in previous lives and in this life. Takže to na konci 7. kapitoly, že osoby, které jednaly zbožně v minulém životě a v tomto životě, and whose sinful actions are completely eradicated. Jejich hříšné činnosti jsou úplně vymazány. Then they are freed from illusion and the dualities, dvandva and moha. Tak jsou oproštěny od iluze a duality. And then, yes, bhajanti mam dridhavrataha, they can worship me with determination. A potom s velkou odhodlaností se mohou takové osoby zaměstnat v podané službě. Now it's interesting, here we have the word punya. Je zajímavé, že tady máme to slovo punya. Just like we have it in Srimvatam Svakata Krishna, punya shravana kirtana. So, yes, many times punya just refers to material piety. Většinou punya označuje materiální zbožnost. But sometimes, like in this verse and in the Bhagavatam verse, it actually refers to spiritual piety, spiritual activity. Ale někdy, jako v tomto verši a taky je verš Bhagavatamu, kde punya označuje duchovní zbožnost. And it's used to contrast to papam, which is sinful activity. A to slovo je použito v protikladu ke slovu pápam, které označuje hříšnou činnost. And Srila Prabhupada, when he quotes this verse, when he speaks about this yesham tvantagatam papam, this means, and that's why we do have these four regulative principles. A když Prabhupada cituje ten verš, tak taky vysvětluje, že to je ten důvod, proč následujeme 4 regulativní zásady. That's the whole idea. Just think about it. When initiation takes place and the person is willing to take a vow, že jenom o tom přemýšlejte, že když dojde k zasvěcení a teď osoba chce složit ten slib, he has come to that point of, yes, I'm ready to take a vow. Dostal se do té fáze, že ano, jsem ochotná teď složit ten slib. Well, the vow practically means this yesham tvantagatam papam, now finished. This sinful life I've been leading for so many lifetimes, it's stopped at this point. Že ano, teď se rozhodnu, že už nechci pokračovat tady s tímto hříšným životem, který jsem žil v minulosti už mnohokrát, chci s tím skoncovat. And if one continues like this from that point on, then there's no more sinful activity, no more sinful reaction. And then one can engage with full determination in devotional service. A když oddaný potom pokračuje dál z této úrovně, kde už nevykonává žádné hříšné činnosti, tak taky nepřicházejí žádné hříšné reakce a proto má velkou odhodlanost sloužit Pánu. Which also will lead us to the following conclusion. Což nás taky přivádí k následujícímu závěru. If we really feel that we don't have determination in devotional service, že pokud máme skutečně ten pocit, že nemáme odhodlanost v dané službě, then one should analyze, do I follow these principles strictly? Tak oddaný by se měl zamyslet, jestli opravdu striktně následuje tyto regulativní principy. To the degree that we don't, then you lose your determination. Do té míry, do které je nenásledujeme, tak do té míry ztrácíme odhodlání. It's a very simple logic. Je to velice jednoduchá logika. Maybe not very good news, but what to do? Možná to není moc dobrá zpráva, ale co se dá dělat? That's how it is. Tak to prostě. So, any comments? Yes, because now we ended on a controversial note. Takže jsme skončili trošku. I don't know who was faster. Same reaction as last time. To je stejná reakce jako posledně. So it seems to be the microphone who causes that. Zdá se, že to zapříčiňuje mikrofon. So that means you switch it on before you, or you turn the volume down, switch it on, then you turn the volume up. Oh, it's not even turned on then. Yeah, it works. Yeah. Yeah, you mentioned this verse of Bhagavad Gita that's Which one? Yesham Tvantagatam Papa. Yeah, Yes, yes. You connected that to
Yes. promising Yes. four regular The Prabhupada speaks about this. Yeah. So we promise to follow four regulative principles initiation, but also Prabhupada used to go through the 10 offenses against the holy name in initiation ceremonies, and it's also being continued often today. So the question is, okay, if this verse indicates sins have effect on determination, now the question is how apparatus have effect on the determination. Že otázka je, že při zasvěcení slibujeme, že budeme dodržovat regulativní zásady 4, ale taky Šrila Prabhupád často při zasvěcení hovořil o 10 přestupcích proti svatému jménu, což se dneska taky cituje během zasvěcení. Takže vidíme z toho verše, že hříšné činnosti ovlivňují vlastně tu odhodlanost. A teď je otázka, jak aparáty ovlivňují tu odhodlanost. That's a very good question. To je taky velice dobrá otázka. Yes, and if you think about it, well, it can very severely affect the determination. Tak pokud se nad tím zamyslíte pořádně, tak zjistíte, že ano, i ty aparáty velice silně ovlivňují tu odhodlanost. That's, now we have to have another few hours to discuss this. Teďka bychom potřebovali dalších několik hodin, aby jsme to rozebrali. Yes, just the 10 offenses in themselves, it's like a whole seminar. Že jenom to téma 10 přestupků proti zpívání svatého jména, to je na samotný seminář. But very briefly, there are some offenses which are not so difficult to avoid, let's say, and maybe even not so serious. Ale aspoň stručně, tak z těch 10 přestupků proti svatému jménu jsou některé, kterým se dá snadno vyhnout. Well, we should be careful. I don't want to say they're not serious. They're all serious, but let's say they're easier to avoid. Já nechci říci, že jsou nějaké méně závažné, ale oni jsou všechny závažné, ale snadněji se dá některým vyhnout. So generally, I identified 5 that are easy for us, easier to avoid. Většinou já vyjmenovávám 5, kterým se dá velice snadno vyhnout. For those born in India, not so much. They have a difficulty. Ale pro ty, kteří se narodili v Indii, tak to zase tak snadné není. And that's the Shiva and Brahma thinking they're the same as Vishnu. Generally, we don't do that. Že většinou nepřemýšlíme, že pán Shiva a pán Brahma jsou na stejné úrovni jako pán Vishnu. To blaspheme Vedic literature, we don't do that. Většinou nepomlouváme vědeckou literaturu. Or interpret the holy name and think the glories are exaggeration. Don't necessarily do that. A taky neděláme to, že bychom nějak interpretovali svaté jméno, anebo považovali ty výroky o svaté jménu za přehnané. Think it's like a karma kanda thing. We don't do that. A činnosti, jako je karma kanda, tak to taky neprovádíme. What am I missing? That's 4. Another one that's easy. Ještě jeden jsem zapomněl, který... To preach to one who has no faith. That we used to do 50 years ago. A kázat někomu, kdo nemá víru, tak to jsme dělávali před 50 lety. Chant! You go to hell! Jinak jdeš do pekla. So nowadays we are the opposite. We have gone really in the complete opposite direction. We don't practice speech to anybody. Everything is okay, come in, we're all friends and we love each other and we're all on the same path. Dneska jsme se dostali do dalšího extrému, že prakticky už nekážeme a všechny prostě považujeme za rovnocenné. Pojďte tady s námi, jste všichni naši přátelé, jsme všichni na jedné cestě. Yeah, don't tell anybody they're in Maya, Nikomu neříkej hlavně, že je v máji. No, so this we can also probably have, but then the other ones are pretty serious. Takže těchto 5 se můžeme snadno vyhnout, ale pak přichází těch dalších 5, které jsou vážné. Simply the first one, the sadhu ninda one, can ruin everything. So, Takže pomlouvat o dané, to může zničit úplně všechno. And that's a very difficult thing to avoid, especially nowadays, where we have all these internet, social media, where we can say so many things so easily, every day, all the time, 24 hours.
A je velice obtížné se tomu vyhnout, zvláště v té dnešní době internetu a těch médií, těch Facebooku a tak, kde můžeme v kteroukoliv dobu říci komukoliv, cokoliv velice snadno. And it's a curse because now you have a big problem which before didn't exist. A je to velký problém, protože můžete takto velice snadno být prokletí a dříve ale taková možnost nebyla. In the past, you may insult a sadhu face to face by saying something. V minulosti jste mohli někoho urazit, nějakého sádu a říct si mu to přímo do očí. And he's insulted, he hears it, and maybe there's others around who also hear it. Then you have, 5 people involved. A byla to situace, kdy tam byl jenom ten sádhu, vy a možná 5 dalších osob, a které to slyšeli, ale to bylo všechno. But you now write a message on Facebook, on Twitter, on any web page that is like a whatever, it's an article about devotees, their names, and so on and so on. It's written, you cannot take it back. Ale dneska, pokud odešlete tu zprávu jako na Facebook, na Twitter nebo na nějaký web, tak jednou, jak to odkliknete, tak už to tam zůstává na pořád. Now it multiplies itself like a hydra. A teďkom vlastně se to zmnohonásobuje ten počet osob, který to prostě čtou. So one offense becomes multiplied 1,000,000 times. Takže jeden takový přestupek se zmnohonásobí. And it goes on as long as these things exist. A pokračuje to po celou tu dobu, po které vlastně ta technika bude existovat. What's the result of this for a person who is the originator? Who knows? A jaký je potom osud takového oddaného, který tohle udělal, nevíme. Therefore I say it's a curse. Tak proto já říkám, že je to prokletí. Even if you're sorry, then you want to write something else, but who knows whether it goes to everybody who gets the first message. I když vám to za nějakou dobu bude líto a chcete se omluvit za to a odešlete tu zprávu omluvnou, ale kdo ví, jestli to přečtou skutečně všichni ti, kteří si přečetli tu první zprávu. So in that sense, offenses are much more serious than not being very strict with the 4 regulative principles. Takže proto přestupky vůči oddaným jsou daleko závažnější, než nenásledovat 4 regulativní zásady. And I base this because Prabhupada in one letter to a person who was saying that he had difficulty with the 4 regulative principles, Prabhupada told him, you continue to chant, even if you're not able to follow at this point. Já to říkám na základě jednoho dopisu, ve kterém jeden oddaný Šrila Prabhupádovi vyjevil, že není schopen následovat 4 regulativní zásady a Šrila Prabhupád mu odepsal, jenom hlavně pokračuj ze zpívání, i když nejsi schopen následovat principy. And by chanting in time, you will be able, of course, if it's more or less, at least clearing of it, you try to avoid the offenses, let's put it this way. Takže mu odepsal, snaž se těm přestupkům vyhnout, ale hlavně pokračuj ze zpíváním, protože to tě postupně očistí a v jednom okamžiku budeš schopen následovat ty zásady. And we may even say, you may be strictly following the 4 regulative principles, perfectly, never any, even the slightest deviation, but you chant with offenses, your life is ruined. A na druhou stranu můžeme říci, že i když někdo velice striktně následuje regulativní principy bez sebe menšího odchýlení, ale pokud se dopouští těchto přestupků vůči oddaným, tak jeho život prakticky je zničen. Now, to get the real result, both it should be there. Takže proto obojí by se mělo následovat, snažit se vyhnout jak těm přestupkům, tak i těm aparátům. Yes, you follow these principles, so your life is pure, and you chant without offense. Success guaranteed. Takže pokud následuješ 4 regulativní principy a zpíváš bez přestupků svaté jméno, tak úspěch je zaručen. Not following strictly, but chanting, it just takes a long time. Nenásledovat zásady, ale pokračovat se zpíváním, tak to zabere dlouhou dobu. And you have to be careful. If it's not this lifetime and it's several lifetimes, that's a very, how you say, Russian roulette business. Very dangerous.
Pokud prostě potom ta dokonalost nelze dosáhnout v jednom životě, ale se to prodlužuje na další životy, tak je to jako ruská roleta, trošku hazard. Yes. Now you know what we have, the human form of life. Next life we don't know what we're going to be. Teď máme lidskou životní podobu, ale v příští životě, jakou podobu budeme mít, kdo ví? Okay. Yeah. Related to the question that there might be even determination, like it is mentioned, that the determination might even go so far that you chant for millions of years, it is mentioned. And, but if there are offenses, Yes. then there will be no result, Yes. no progress, no result. Yeah. Tady v této souvislosti ještě výrok, že oddaný může zpívat svaté jméno miliony životů s velkou odhodlaností, ale pokud zpívá z přestupky, tak to nepřinese žádné výsledky. You still have. Yeah, somehow. Take the microphone. I'm now not sure, maybe my question was already somehow answered, but Oh, that's good. my question was that determination is based on this punya and papa, and now I have experienced that many devotees who are coming to Krishna consciousness, so some of them are really from the very first moment really very determined, yeah? And some not. So has it some connection also with some previous life? Yes. And now Yeah. perhaps you already answered some of Yes, yes. Takže možná ta moje otázka už byla zodpovězena, ale tady jsme pochopili, že ta odhodlanost závisí na puně a na pápě. A já vidím, že někdy oddaní, kteří přicházejí do vědomí Kršny, tak někteří z těch nováčků jsou velice odhodlaní, ale někteří ne. Tak to znamená to, že to teda souvisí s těmi minulými životy jejich. But this process is so powerful from the time we become, well, determined in one sense, you can say, to follow this, take the vow, then the door to perfection is open. Že ano, souvisí, ale ten proces je tak mocný, že postupem času ten oddaný rozvine tu odhodlanost. And even let's say somebody is just beginning, there's not so much from previous lifetimes. If he has good association, sadhu sangha, then his progress will be very fast. A oddaný, který sice nepřichází s takovou velkou odhodlaností, tak ale tím, že má pěknou, správnou sádu sangu, tak vlastně velice rychle takovou odhodlanost rozvine. Yeah, we should also be convinced. We shouldn't think so much about what happened in the past life, whether yes or no, we have already been engaged in devotional service, but we should be convinced that if we follow the process now, this one lifetime is sufficient. My bychom se neměli moc příliš zaobírat tím, jestli jsme v minulém životě praktikovali oddanou službu nebo ne, ale máme si být jistí, že když budeme praktikovat v tomto životě, tak té dokonalosti dosáhneme. Yeah, Srila Prabhupada mentioned that more than once. He said, if you follow these principles and you chant without offense, then guaranteed you go back home, back to Godhead. Srila Prabhupada několikrát zmínil, že pokud někdo zpívá svaté jméno bez přestupků a následuje 4 regulativní zásady, tak je garantován jeho návrat zpátky k Bohu. And I have seen it. Somebody sometimes said to me that he was feeling that, yes, I have to be born again and continue because in this lifetime I will not be able to do this. A někdy prostě jsem se setkal s oddanými, kteří mi napsali, já prostě v tomhle životě to nedosáhnu, já počítám s tím, že se budu muset znovu narodit. Yeah, that means lack of determination, and if you already accepted in your mind that this is my situation and you're not endeavoring more, then what? No, takže tady z toho jde vidět, že oni postrádají tu odhodlanost a pokud už takhle mentálně si to nastavili, že prostě nedosáhnou té dokonalosti, tak co se dá s tím dělat? It's a wrong conclusion. Prostě přišli ke špatnému závěru. Yes. You should know and have the faith that yes, if we do
and then we can make it. Anybody can make it. Ne, my bychom měli být pevně přesvědčeni, že kdokoliv té dokonalosti může dosáhnout. Je to prostě možné. And if you feel that the reason is I'm weak, I cannot do it, then you have to find out how can I get strong. What's the reason for being weak? Pokud máš ale ten pocit, že jsi na to slabý a že to nedosáhneš, tak máš zjistit, co je příčinou té tvojí slabosti. I don't know how much time we have left, but it's an interesting point for me. The devotees who get into this kind of mentality, what's the big deal? You know, I take birth again. It's exciting, maybe in some gurukul in some nice country, Right. and I just continue practicing Krishna consciousness. So, can you explain is there any danger involved in thinking in this way? There's no guarantee, that's the danger. Takže ten oddaný může sice takhle uvažovat, že co je za problém, prostě nedosáhnu to v tomto životě, tak se narodím v příštím životě v nějaké pěkné gurukule a můžeš teda Maharaji říci, jaké nebezpečí jako je v tom zahrnuto a Maharaji říká, není to prostě to zaručeno, že se takhle to stane. It's possible, it's quite possible, yes. And we have taken a lot of prasadam, and we say anybody who has taken prasadam, they will become a human being again, for sure. Je to možné a pravděpodobné, protože jsme přijali už spoustu prasádam a je řečeno, že kdo přijme prasádam, tak v příštím životě má zaručenou lidskou životní podobu. But, and that's actually the point, Krishna says in Bhagavad Gita that those who have been practicing this, and the yoga prashtas, right? Because Arjuna was asking about this. Those who didn't make it. So they go to a higher planet, then they come back. Ale to nebezpečí je, a o tom Krishna hovoří v Bhagavad Gita, že ti oddaní, kteří nedosáhnou dokonalosti v tomto životě, tak se povýší na ty nebeské planety, ale budou se muset vrátit zpátky na zem. And those who have practiced for a long time, they are born in Brahmana or Vaishnava family, okay? A ti, kteří praktikovali oddanou službu dlouhou dobu, tak se narodí v brahmanských nebo vajšnavských rodinách. If you have practiced not such a long time, just a rich person's family. Pokud si nepraktikoval zas příliš dlouho, tak se narodíš v nějaké So bohaté that rodině. already you don't know. What is long and what is short? Where do I go? Takže teď už nevíš, jak dlouho jsem praktikoval. Bylo to dlouho nebo bylo to krátce? Kde se teda narodím? But even if you're born in a devotee's family, Vaishnava family, still there's no guarantee. Ale i přesto, že se narodíš ve vajšnavské rodině, tak i přesto nemáš zaručeno. I mean, our own movement is the best proof. A naše hnutí je toho tím nejlepším příkladem. How many children had been born of our generation, our god brothers and sisters? How many of those, percentage-wise, are practicing now? Kolik dětí oddaných praktikuje oddanou službu? Kolik z nich zůstalo oddaným? Very small percentage, eh? Very small percentage. Velice malé procento jenom. So that means all the others, they are pious, they have been born because of their, pious activities in the Vaishnava family, but by bad association and by so many other things, material world is a very dangerous place, they become sidetracked. Takže oni sice jednali zbožně a narodili se díky tomu v těch bohatých nebo vajšnavských rodinách, ale materiální svět je nebezpečné místo, takže díky špatné společnosti se odchýlili. Right? I was thinking about Jada Bharat. Yeah. It just came to my mind. And Isn't Ajahn, that he was so advanced, and still he didn't receive the guarantee to take birth in a devotee's family. He became a deer in his next life. Jada Bharata je taky příkladem toho, že on byl tak vznešený na tak vysoké úrovni, ale přesto se musel narodit ještě jako jediný. but even if, like Ajahn, it was described in his youth, a very nice Brahminical person, worshipping the deity, was going to collect flowers in the forest for his puja. A další příklad je Ajamil, který se narodil ve velice pěkné brahmanické rodině, vykonával půži, uctíval božstva a jeden den si šel nazbírat kytky pro božstva do lesa. And then he saw this couple
just embracing. I mean, they were dressed still, huh? Just embracing and kissing. That's all. A tam zahlédnul nějaký pár, kteří byli oblečení a jediné, co dělali, že se objímali a líbali. Anybody of us, if he sees something like this, will become agitated? Kohokoliv z vás rozruší to, když vidíte někoho, kdo je oblečený a líbá se? I don't think so. Myslím, že ne. I mean, let's be honest. We have seen other things. Buďme upřímní, viděli jsme horší věc. This is kids stuff, Tohle je prostě pro děti, že? right? Je to tak? You think you'll be agitated seeing some young couple being fully dressed just in one corner, embracing and kissing? Myslíš, že tě rozruší, když zahlédneš nějaké mladé líbat se na rohu oblečené? But he It depends if I'm on Sankirtan or I'm doing some job. If you look too long. Pokud si díváš na ně dlouze, tak je možné, že tě to rozruší. But I mean, just imagine the result of just his experiencing this, let's say, movie in front of him. Ale prakticky on měl takový zážitek z toho, jako když by se díval jenom na nějaký film. It changed his whole life and degraded him. A to změnilo celý jeho život a on poklesnul. Now that's Ajamil many, many years ago. Nowadays you are born again in a devotee family in present Kali Yuga with all this Facebook and, YouTube and whatever. I mean, it's a very dangerous place. Takže to byl Ajamil před mnoha lety, který se ale teďkom narodil v Kaliuze uprostřed tady všeho toho internetu, Facebooku a YouTube a ta příležitost poklesnutí je mnohonásobně větší. Even without these things, just the whole society. I mean, everything is telling you, enjoy, life is very nice. Že i bez těchto věcí, jako je ten internet, tak celá ta společnost je tím prosycena a všichni jenom říkají a jsou v té náladě, užívej si. Yeah, I think this morning, somebody has shoes, I don't even want to ask who. I mean, they fabricate these shoes and it says, it's all good. You have seen these shoes? Who has these shoes? Já jsem ráno zahledl, že někdo z vás má boty, na kterých je napsáno, všechno je dobré. That's what they tell you, it's all good. And you believe it. Takže to je to, co oni tvrdí, že všechno je dobré a vy tomu věříte. Yeah. The big signboard of the LG company, what do they say? Life is good. Celý ten billboard od firmy LG, na kterém je napsáno, život je dobrý. And everybody's telling you, come on, life is very nice. Try this one, why not this one? You have so many things to offer. Každý vám to říká, život je fajn, snaž se užívat tohohle nebo tamhle toho. Je tady velká nabídka. And your parents tell, no, it's all Maya, don't look at this, don't. Oh, let me try, a little bit at least. I want to know. A rodiče vás varují, nedělej to, je to Maya, ale vy si říkáte, ne, já to musím trošku vyzkoušet. So be born again, I don't think it's a good idea. Takže narodit se znova, myslím, že to není dobrý nápad. I don't know. Yeah? One more. What about the ladies? No question. They are more convinced. They don't have any doubts. Nemají o tom žádné pochyby. Maharaj, in Nectar Instruction, Srila Prabhupada says in one purport that a devotee who begins the path is forcibly dragged to success. In what sense is that so? Oh my Významu v Nektaru pokynu, tam Srila Prabhupada popisuje, že oddaný je silou tažen vlastně k tomu úspěchu, tak jak je to myšleno. Now you have to help me, my memory. Chaktva, the words from Narada Muni, first canto. Chaktva Sadharman. Yeah, that's the verse. So you know the translation? You can give it and that's the answer. Takže tohle je ten verš a pokud to teďka dokážeš říci, tak to bude zároveň odpověď. So it means, it's connected with once one has tasted the lotus feet of the Lord, engaging in devotional service, has some experience of Krishna consciousness. A ten verš popisuje, že
jednou, když někdo zakusí chuť lotosových nohou nejvyššího pána a chuť dané služby, then even if one falls, just by circumstances, some bad as we described, that you may fall down. A poté, když pod vlivem nějakých okolností poklesne, Now what's the loss? There's no loss really. tak nic nestrácí ve skutečnosti. And then somebody else who fulfills his material responsibilities, duties perfectly, what does he really gain? A na druhou stranu člověk, který si plní velice pečlivě všechny materiální povinnosti, tak co je pro něho ziskem. Which ties in with this verse by Ramachandra, his vow that one who has one time sacred prapana, one time surrendered wholeheartedly, just once. A poté vlastně můžeme říct si ten verš, který vyslovil pán Ramachandra, že člověk, který jedinkrát z plného srdce se mi odevzdal, he says, if that devotee has said, from this day on, my Lord, I am yours. pokud ten oddaný jednou vyslovil, můj drahý pane, ode dneška jsem tvůj, And Ramachandra takes a vow, another vrata, I will always protect that person from now on. tak Ramachandra, on slibuje, že od toho okamžiku ochrání toho oddaného. So that means, yes, somebody may be deviated in this lifetime and he has to be born again, but he will be given another chance. Takže ano, někdo z oddaných může poklesnout a být odchylen, a narodit se potom v příštích životech, ale on bude ochráněn a bude mu umožněno pokračovat. Krishna will never forget any service offered. Krishna nikdy nezapomene na tu službu, kterou mu ten oddaný nabídl. And he will try to get you back on track again and again. A Krishna se bude snažit tě znova dotlačit na tu správnou cestu. But you can also always say, not now, a little later. A ty ovšem můžeš na to říct si, Krishna, teďka ještě ne, Go on. později. It may take a long time. A může se to ještě všechno prodlužovat. And each time you're in the body, you have to suffer birth, death, old age and disease. It's not a good idea. Ale pokaždé, když se znova narodíš a získáš hmotné tělo, tak budeš muset trpět, zrozený stáří nemoc za smrt, tak proto to není dobrý nápad. Although you may be forcibly dragged over a long time, I když můžeš být po dlouhou dobu takto Kršnou neustále tažen zpátky k té dané službě, but even that image is not very pleasant. I mean, you are forcibly dragged over a long period of time. That's painful. takže ani tento obrázek není moc pěkný, protože po dlouhou dobu, když nás Kršna takhle táhne, tak prostě je to bolestivé. Yes, better walk voluntarily. That's Je easier. lepší, když půjdeme sami po svých. Don't be dragged by Ne, aby force. nás Kršna musel silou táhnout. I think they want us to stop. No? You don't get any more sound. Just a comment on this discussion, on this tendency to, let's say, be a little laid back. There is a discussion between Vishnu and the demigods. And the demigods, I think it's when they are attacked by Vritrasura. And they take shelter of Vishnu to take care of this demon and save them. And then Vishnu is is not so pleased. Why he says that more enlightened person, they ask for pure devotional service. When you have a darshan Vishnu, you're not asking to save your material situation. So that probably explains in the purport that he's not so pleased because they are devotees, but they are taking a risk to get born again in the material world, and they're risking the relationship. To say they are, so that's why it's not so, so Krishna takes the vow, he protects the devotees, but it's not so pleasing to Krishna if you take risk.
Sounds interesting. Ještě takový dodatek, že při té situaci, kdy polobozy na ně zaútočil Britrasura jako démon, tak oni se teďka obrátili na pomoc pána Višnua. A pána Višnua to moc nepotěšilo, protože on jim vysvětlil, že když má někdo daršan s ním, tak by měl žádat o čistou danou službu a ne o to, aby teďka byl ochráněn v nějaké materiální situace. Takže vlastně oni tady touhletou modlitbou oni riskovali, že si naruší ten vztah s ním a proto je to nebezpečné. So I think that's good enough. Thank you, Srila Prabhupada ki jai, Bhagavad Gita Srimad Bhagavatam ki jai, Shri Gauranitai Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Hare Krishna.